OK, takže zdar lidi, já jsem Chleba, vítám vás u dalšího videa. Jsem tady po menší přestávce. A v tomhle díle bych si dostavil tu farmu, kterou můžete vidět za mnou ve okně. Jo, ale to bude rychlý a pak bych se podíval do Nedru a rozhodně bych nafarmil nějaký blaze a uvidíme, jak to bude vypadat. Každopádně já počkám, až bude další den, protože venku je hodně mobů. Nebo aspoň bylo ještě před 10 vteřinama. No a další den začneme. Tak, máme den 41 a ještě jsem vám chtěl říct, že tady máme novou verzi 1.21.91. Jo, v podstatě ta 91 je na Java Edition normálně jako 1.21.8. Takže tady máme Dried Gusty, takže to určitě budu chtít, až půjdeme do toho Nedru. Já každopádně se dívám, jestli nemám nějaký dia, jo mám dia, takže si uděláme diamantový krumpáč a vytěžíme nějaký obsidiány tamhle v tom portálu, protože jak si můžete všimnout, tak mám 6 obsidiánů a potřebuju 14 na pořádný portál, takže pak to uděláme. Tak, já bych si teďka rád dostavil tady tu farmu svojí. Zavedl bych semka nějaký zvířata, ale z nějakého důvodu, jo, já jsem vlastně neměl dřevo minulý díl, to víte, už jsem tady dlouho nebyl, tak si nepamatuju úplně, co jsem tady jako všechno měl. Tamhle je zase Wandering Trader, businessman. Já bych potřeboval asi nějaký dřevo, že? Takže jdu těžit nějaký dřevo. OK, tak tu krávu si dovedeme tady po schodech. Tak, hezky vyleze tam, dobrý. Dáme si ji semka a kdybyste se ptali, proč už je noc, tak to je z toho důvodu, že teďka jsem si tady třeba 10 minut upravoval myš, protože mi nefungovala prostě. Mě nefunguje myš, kurva. Já ji tady zastavím takhle, rychle se vyspím a další den jí postavíme pěknou hrádku a k tomu ještě 10 dalších na několik zvířat. Tak, máme další den, já nemůžu běhat, před dveřma je creeper, to je na tom to nejhorší. Já se nemůžu ničeho najíst, protože nic nemám. Kde je ten creeper? Tady je. OK. Creeper mi odpálil dům. No, každopádně já teďka si půjdu sklidit asi své pole, protože se potřebuji najíst, pak to opravím samozřejmě. Tak, já mám jídlo, takže konečně můžeme si opravit barák. Já to semka rychle střihnu, protože hlavní část tohohle videa je Nether, že jo? Taky bych si tady mohl postavit nějaký schody, abych nemusel furt lozit tady po skále. Tak, já udělám rychlej střih, protože by to trvalo hrozně dlouho, takže 3, 2, 1. No, každopádně už tady máme to postavený, akorát bez oken a bez dveří, to abych tady scháněl po hodiny dveře a písek, tak na to já tady nejsem. Každopádně teďka bych dostavil tu farmu, ale musím opatrně, protože mám jedno srdíčko a nemám jaksi nic k jídlu. Jo, mám tady 2 masa. OK, já se dohýluju, doufám, že mi to nedá poison nebo něco. Nedalo, dobrý. Tak a jdu to dostavět. Mezitím, co tady běžím, tak byste mohli dát like a odběr, protože chystám docela dost zajímavý videa. Nevěřím. A ty budou fakt hodně dobrý, takže dávejte lajkos a odběros. Tak, tahle kráva mi nesmí zdrhnout, a ta už zdrhá, nevadí, ta stejně neskočí dolů, takže já si udělám tady nějaký fence a jdu si postavit nějaký ohrady.
No, každopádně už máme postavený tady ohrady, tady mi chybí vrata, ale to nevadí, to je zvířat stejně seženu, protože tady nic není prostě za zvířata. Je tady jenom tahle kráva, která blbě čumí a nikde nic okolo. Tamhle je další pes, nebo nevím, jestli to je můj, nebo já nevím. Každopádně dejme tomu, že tohle to máme hotový, akorát dole ještě to vysadím někdy časem, jo. Tohle máme hotový, každopádně a teďka bych se vydal do toho nedru, vyrobíme si ten diamantový krumpáč a pak půjdeme k nějakému z těch dvou portálů, co tady jsou a uvidíme, co bude v nedru. Jo, já mám jen jednu tyčku, takže si vezmu tady dvě, crafting table mám nahoře, doufám. Tak, vycraftíme si diamantový krumpáč, protože ten je samozřejmě ten nejlepší. A jdeme k tomu portálu a dostavíme ho. Já ještě se podívám samozřejmě, jestli mám nějaký flint and steel. Nemám. Jo, mám ho v inventáři, aha. Tak to je dobrý vědět. Ale tamhle prase. Jo, tady je obsidian, tak tím pádem jsem tady ještě nebyl. Mám dvě tady ty, víš co? Magnet si vezmu. Zlatá lopata. To je... Nevím, co to je za enchant. Každopádně si vezmu tady gold block. A... nějak vykopu tady tyhle ty obsidiány, no. Tak, máme 18 obsidiánů. Já ještě si vezmu tady ty lávový magma bloky. 4. A já běžím, ještě si vezmu tady tu krávu sebou, no nevezmu. Takže se pro ní někdy vrátím. V netheru to bude určitě hodně nebezpečný, takže si potřebuji udělat ještě nějaký štít, abych mohl blokovat nějaký nárazy, že jo, a ještě samozřejmě zlato si vezmu sebou a ovšem nemůžu zase běhat. Tak, já si tohle překraftím na tohle. Tak, máme tady den 44 a to znamená, že si ještě udělám nějaký štít. Creeper, ne. Tak, Creeper mě tady odbouchl půlku kopce, ale to vůbec nevadí, protože stejně jsem tam chtěl stavit schody. Tak, já si tady vezmu nějaký iron. Tak, máme štít. Ještě vyhážu to, co tak nějak nebudu potřebovat, ale já si to dám do čestky, pak to někdy potřebovat budu. Tak, jdu si postavit portál. Já bych si ho postavil asi někde jakoby tady. Takže si to tady uvolním od hlíny a postavím si tady portál. Tak, díru máme vykopanou. Ještě tady zadělám si tady tu díru a jdu to postavit. Tak, to bychom měli. Teďka si tam dáme tyhle ty lávový magma bloky. Nevím, proč furt říkám lávový magma bloky, když to je prostě magma blok. To bychom měli a teďka to zažehnu. Epický moment. Pusťte fanfáry. Jo. Nether portál, wow. Jdu se podívat do nedru. Držím štít a bojím se. Já už jsem tady. Ok, tady je můj agent. Tady je skeletonus. Ne, chlebem ne. Zdechni. Oj, gástovec. Co mě zapálilo, ej. Já si musím vyhýlovat nutně, protože tam to nejde. Tak, já si vezmu tady chleba nějaký. OK, počkám, až se dohýluju a jdu na to. Tak, jakž tak jsem dohýlovaný. Nebo počkej, já si ještě strčím štít do druhé ruky. Tak. A jdu tam. Šup, načti se. Už po mě střílí tam skeleton, který nevím, kde je. Tady jsou gasti, takže já půjdu dál od toho portálu, tím mi ho nezničí. Kam ten se nedá trefit. Co to je? Ten se despavnul. OK, každopádně já putuju teďka k nějakým kostem. Oj, tady je skeletonos. Jo. Já ho chci konečně zbít.
Hej! Dobrý, despavnul se. Rest Rider, jasně. Ty Gasti jsou nejotravnější mobové. Skeletoni se dají vydržet, ale Gast prostě ten nejhorší. Tady je to opravdu krušné. Kličkovat mezi lávou. Tady jsou magma sračky. Od těch utíkám pryč. A skeletony zkusím minout. Každopádně by tady měly být dried Gasti. Jestli tady nebudou, tak budu pěkně nasrané. Hele, tady je. Tak si ho vezmu. A utíkám. Rychle pryč. Rychle se vystavím nahoru. Tak, dobrý. Vyhyluju se. Tak, rychle domů, honem. Dobrý, jsem tady. Dobrý. OK. Takže tohle bych viděl asi na konec videa, jo. Viděli jste, Nether byl krušnej. Víte, jak to myslím? Já si ještě tady zasadím svého Dried Gasta a jestli vyroste nebo ne, to uvidíte ve příštím videu, takže dávajte like, odběr, mějte se krásně, skládejte básně, napište nějaký hezký komentář a uvidíme se u dalšího videa. Čus!